diváci, dovolte, abychom představili junior a senior. Šerfová mladší a starší. Dovolte, abychom představili člověka, kterého určitě velmi dobře znáte z různých televizních diskuzí, pořadů a možná i v televizních novin, prostě pana doktora Radima Uzla. Vítejte u nás. Dobrý den. Dobrý den. Já jenom úvodem bych také rád řekl, že je mě nesmírně příjemné hovořit s dvěma dámama, protože mým původním a vlastně celoživotním povoláním je gynekologie a porodnictví, čili já v dámské společnosti se cítím pochopitelně jako ryba ve vodě, takže snad to prospěje tomu našemu dnešnímu rozhovoru. Já se přiznám, vy se ve vaší, teda aspoň já se ve vaší přítomnosti cítím taky moc dobře. Já jsem k tomu trénovaný celoživotně. A vy taky totiž jste vyhledávaným svým smyslem pro humor. Proto taky jsme si vás vybrali. To jste mě, paní, velice potěšila, protože já, ač celoživotní tedy lékař, doktor medicíny, vždycky jsem tak trošičku jako bokem dělal taky zábavu. Já jsem platil za dobrého společníka na různých večírcích a podobně. A v současné době se také částečně živím jako estradní umělec a příležitostný lidový vypravěč. Takže to, co jsem kdysi dělal jako hobby, tak dneska už dělám jako full time. Ale to je to jsem si taky musela přečíst, že vy s doktorskýma historkama vystupujete s paní lékařkou Zajhamovou, že jo? No. A máte svůj pořad. No samozřejmě. Úspěšný strašně. Co ty lidi nejvíc zajímá právě je jídlo a sex. A v rámci tedy mého spojení s paní doktorkou Zajhamovou právě se této symbióze dostalo plného uplatnění. Ježiš, to je ty pravda. No samozřejmě, že je tomu tak, proto jsme tak úspěšní. Ale vy právě vyprávíte ty historky z lékařského prostředí, že jo, oba? Ano, tím veselých příhod, víte, ono v medicíně kohor moc randy člověk nezažije, upřímně řečeno, protože lékařská ordinace je snad tím nejsmutnějším místem na celém světě. To smutnější už je potom jenom krematorium, že jo, ale já třeba dělám také soudního znalce v oboru lékařské sexologie. A to byste se divili, že v těch soudních síních občas tedy, když ne legrační, tak aspoň kuriózní historky se zažijou. No a tím já samozřejmě se částečně tím vyprávěním živím a ku podivu to zabírá i v oblasti mých vrstevníků. Já jsem se nedávno pochlubil a vy jste teďka nedávno řekla, že o tom víte, já také přednáším v domovech důchodců. Ale to je hezký. Říkáme tomu vrstevnické vzdělávání. Vrstevnické vzdělávání v mém případě, protože mě bylo 73 roku, čili já si s těma penzistama dobře rozumím. A ještě další výhoda, že je to příšerný babinec v těch penzionech důchodců, protože v České republice je jakási demografická statistika, že na jednoho vdovce připadá 7 vdov. Představte si, 1:7, to je nepředstavitelný nepoměr v tom intimním soužití. No ti dětkové na to nestačí, že? No to nemůžou stačit potom, že jo? To je jasný. No tak o tom jsou ty debaty právě. Můžu se zeptat, v čem je vzděláváte v tomto věku vy jako sexuolog? No ne, to byste se divila, jaký mají intimní dotazy, poněvadž oni pochopitelně za nimi přicházejí i jejich vnuci na poradu. Možná se budete divit tomu, že tady to někdy přeskočí celou generaci a že vnučka má větší důvěru k radám babičky, než k radám vlastní maminky. Oni ty babičky a dědečkové na ní taky mají trošičku více času. Já to vidím i podle sebe. Pokud se někdo stěžoval na nedostatečnou sexuální výchovu, tak to byla vždycky moje dcera, poněvadž na to nebyl čas. Zatímco vnuk, jo, to je jiná. Ten si to pochvaluje. On sám dělal pochopitelně sexuálního poradce už v obecné škole a se mnou to konzultoval. Takové to poradenství, zase to vrstevnické vzdělávání samozřejmě není jenom v domovech důchodců, ale i v těch školách, protože ty děti a mládež daleko lépe akceptují poučení nebo radu od svého vrstevníka, než od, co přijdu já do školy, že ano, co ten starý dědek nám tady bude ještě povídat, teď už si nic nepamatuje a je blbej, že jo. Zatímco když já to řeknu mladým a oni přijdou do té školy a tam jim to tlumočí, no tak to je to právě vrstevnické vzdělávání. Zatímco já v domovech důchodců pookřeju. A teď mi řekněte, jak se má potom ten jeden pán, co tam je s těma sedmi ženami, jak to potom skončí?
Taková. Většinou špatně, protože starý muž bohužel je trošičku malinko sexuálně ohrožený. Víte, já za svých mladých let jsem dělal také, a někdy ve 30 letech jsem dělal lázeňského gynekologa. Já jsem byl 3,5 roku zaměstnán jako lázeňský gynekolog ve Františkových Lázních v gynekologickém sanatoriu. A v té době samozřejmě Františkovy Lázně léčili nemoci ženské a nemoci srdečně cévní. Čili v těch lázních se setkávaly mladé dámy, které si přáli otěhotnět, a pánové po několika infarktech srdečních. Čili kdo to v těch lázních přežil, to bylo předem daný. Ty karty byly rozdané, že na ty penzisti tam padaly jak mouchy. A to prosím pěkně, bohužel, dodnes já uvádím, a to je z každého takového toho rozhovoru by mělo teď zajít taky poučení, je poučení pro ty starší pány, no, že to není jenom taková legrace s těma milenkama mladejma třeba. Že? No to teda věřím. To je, Česká republika vykazuje každoročně statisticky zhruba 3 až 4 úmrtí při pohlavním styku přímo. Vždycky umře mužský, ženská nikdy. Vždycky je to pohlavní styk mimo manželský. Doma jsme chráněni. A vždycky je to starší Seladon s mladou milenkou. Takhle zemřel, to není smrt ze sexu, to je smrt ze stresu. Strach ze selhání, strach z prozrazení, strach z vytunelování peněženky, že ty mladé milenky jsou chamtiví, dětka okradou, že? A srdce to nevydrží. Takhle zemřel asi před 30 lety ředitel Ústavu pro péči o matku a dítě v Praze Podolí, pan profesor Židovský, který si vyrazil s mladou milenkou na výlet do Vysokých Tater, kde zemřel při pohlavním styku v hotelu Patria na Štrbském plese. Samozřejmě podcenil další rizikový faktor, to je ten řídký tatranský vzduch. Čili my těm Celadonům starším říkáme, nejezděte s těma milenkama do Vysokých hor, držte se v nížinách, v těch Vysokých horkách to se vám sekne. Ne, to je zajímavý, on totiž byl, pan profesor Židovský byl velmi neoblíbeným ředitelem. Když ta zpráva do ústavu přišla, málo kdo tomu štěstí věřil, že jo? Teprve druhý den, když to z těch Tater přišlo potvrzený, pak se teprve radostí všichni opili. A ta mladá lékařka, která to teda měla na triku, jak správně tušíte, no tak ta byla téměř se slavobránou v ústavu vítána, zachránila ústav před tímto ředitelem, že ano, říkal se jí doktorka Štrbská-Plesová. No, a takový dosud ještě prožívá to slávu. Ale není to špatná smrt na jednu stranu? Já si myslím, že my si z toho tady trošičku malinko děláme legraci, že jo, ale já si myslím, že je, smrt není nikdy při takovým náhlý příležitosti. Kdyby si pak psal na umrtní list, jak jsi zemřela. No teďka, a takových případů je i historicky dost, samozřejmě jsou psány slavní lidé, tímto způsobem skonali. Tady to bylo komplikované, no tenkrát jsme ještě byli jenom jeden stát, dneska ten převoz té mrtvoly přes hranice by byl trošičku daleko víc komplikovaný, že ano. Čili to jsou takový, to je takové ponaučení pro ty starší pány, že ano, poněž ono je to pudí samozřejmě k těm mladým milenkám. To nemusím být ani ministerský předseda, že jo. To je logické, že to je v podstatě dáno biologickým mechanismem, že každý samec v přírodě touží mít ten harém, že ano. To je bohužel u těch mužů nevýjímaje, že ano. Víte, že hodně společností existuje mnoho ženství. Zatímco nikde neexistuje mnoho mužství. Že? Ale ono to mnohoženství je biologicky opodstatněné, že ano? Ale je logické, že není opodstatněné ekonomicky a sociálně. Že? Protože u nás v naší židovsko-křesťanské morálce pochopitelně funguje jenom to, že každý má jednu ženu a každá žena má jednoho muže podle zákona. Že ano? Protože tam, kde je to mnohoženství, no, tak nemusíte být geniální matematici, abyste si spočítali, že když jeden mužský má 3 manželky, že jo, tak 2 chlapi ostrouhají, že jo. Když je přibližně stejný počet mužů a žen v reprodukčním věku. No a z těch jsou potom ti teroristé, nespokojenci, revolucionáři, že jo. Všimněte si, že ten terorismus pochází zejména z těch zemí, kde funguje to mnohoženství, že jo. To jsou ti nespokojenci, kteří se vyhazují do vzduchu a čekají tu ženu v nebi, že ano,
ten alák, že jim to tam tak nějak nadělí, zatímco ten, kdo má manželku a děti, ten už se do vzduchu vyhazovat nebude, že ano. Čili já si myslím, že to uzákonění monogamie je sociálně spravedlivé, protože se na každého ta partnerka teoreticky dostane, že ano. První na to, to je zajímavé, že první na to přišli Židé. V Evropě uzákonili monogamii už v roce tisíc, v roce tisíc. Asi tušíte, tenkrát byly ty pogromy a s jednou ženskou se utíká daleko snad, než když má za sebou. S harem. S harem, že ano. Tak řekl ten tehdejší rabín na tom synodu v tom Mainzu, řekl pouze, už je to udělají z kusmo na tisíc let. A bohužel v roce 2000 to zapomněli nějak vyhodnotit. Tak já jsem se ptal svých židovských kamarádů a pan profesor Weiss slíbil, že se zeptá rabína, tak se ptal rabínu a oni řekli, že to bylo prodlouženo o dalších tisíc let. Takže můžeme čekat do roku 3000. A dokážete si představit, že takový šetrný žid má 5 žen nebo 3 ženy? Ne, žid ne, žid a křesťan musí mít jednu ženu, tam je monogamie. No Mohamedán. Že se to rádi prodlouží vždycky jenom na tu jednu ženu, že takový šetrný člověk určitě by nechtěl mít 3-4 ženy. No, ono je to taky o šetrnosti, samozřejmě. Je to taky o sociálním postavení. Já jsem byl na sexuologickém sjezdu v Káhiře. Veze mě na letiště taxikář. No, to bych vám ten zážitek dámy nepřál. To je opravdu, oni neznají žádný dopravní předpisy. Jezdí na červenou, že ano. Místo brzdy používají klakson, troubí všichni. Já jsem myslel, že živej na to letiště nedojedu. Nicméně, jak vidíte, jsem přežil. A ten taxikář po cestě jenom tak, trošku mluvil anglicky slušně, že říkal jenom tak, by the way, povídá, kolik máte manželek. Já povídám, no jednu. To je jako konverzace, jako jak je počasí, že jo. A to se mě obaví, že mě málem se o taxíku vysadí, že nebudu mít na zaplacení, protože tento taxikář měl Mercedesa, manželky má 3. No tak já cítím potřebu jakési omluvy, že ano, povídám, to víte, u nás všichni mají jenom jednu. Jo, pán je křesťan, no to víte, to jistě máte něco bokem, pane. No, já se budu zpovídat taxikáři, že jo, no, ale pochopil jsem, že tam je tím pádem vyřešena i ta manželská nevěra. S třema ženskýma do toho už nikoho nenapadne ještě zahnout. Bohužel jsem se ho před výstupem na tom letišti zapomněl zeptat, jak vychází s těma třema tchýněma. To už asi bude trošku horší, no ale napsal, tak to ponecháme stranu. A vy jste napsal i vaše kniha je o manželské nevěře. No já jsem napsal, toto není ono, to je rozpomínání, to jsem tady přinesl knížku, můžete to potom na kameru ukázat. O té potom také řekneme, to je životopisná vlastně kniha, autobiografie, kde vzpomínám na svého dědečka lékaře. Já jsem napsal asi 14 knih a musím se vám dámy pochlubit, víte, já taky trošičku, aby to nepůsobilo teda, že jsem nějaký samožer, ale já jsem byl asi před měsícem přijat do obce českých spisovatelů, což pochopitelně na starý kolena je zážitek, že ano, že prý podle počtu knih, no tak jsem jich napsal 14, že jo. A vy jste tady vzpomněla tu nevěru, ta šla poměrně dost na odbyt. Jmenovalo se to Nevěra a co s ní. Vřele divákům doporučuji, možná, že se ještě nějaká sežene. Vydalo to nakladatelství Petr Klíč. No, nevěra, jistě o tom napíše kde kdo, ale co s ní? Mně se líbí ta rovnice, nevěra a co s ní, hop na druhou. No jo, ale to tam není napsáno samozřejmě, tam je napsáno samozřejmě, že řešit nevěru další partnerskou aktivitou se většinou nedoporučuje. To já mám takový dojem, že opravdu i v té knize se to všichni dočtou, že není to tedy jaksi správné, když někdo splácí stejnou mincí, že když je mu partner nebo partnerka nevěrná, takže se mu pomstí rovněž nevěrou. To si myslím, že je řešení nesmírně nevhodné. To vám ostatně řekne každý psycholog, že ano. Čili já taky mnohé ty myšlenky pochopitelně nemám ze sebe, já taky co nevopíšu, tak nenapíšu. Že tak to bych nevěřila. No, je to psychologické ponaučení. No a samozřejmě vždycky, nedávno jsem dokonce byl na jakémsi chatu internetovém,
oni vysílají v jedné televizi jakési scénky z manželského života, je to pořád o té nevěře, a oni, aby zvýšili atraktivitu tohoto televizního pořadu, tak mě posadili za klávesnici, asi hodinu jsem poctivě odpovídal na dotazy, no všechno se to týkalo pochopitelně partnerské nevěry, tak jednak jsem odkázal na tu svoji knihu, proč si neudělat reklamu, že ano, a za druhé pochopitelně jsem to řešil vždycky tím, co nám už kdysi za mlada říkali v katolickém náboženství. Já tam v té své knize píšu, že mám bohatou historii ministranta římskokatolického kostela, že ano, a už o té první svaté zpovědi nám vždycky říkali, že to odpuštění hříchů je přece krásný skutek křesťanského milosrdenství. A i ta nevěra by se měla odpouštět, ale už v tom náboženství nás naučili, že to chce dvě podmínky. Za A, účinná lítost, a za druhé dobré předsevzetí, jinak vám to rozřešení nedají. Čili musíte těch hříchů litovat, a to já těm manželům taky doporučuju samozřejmě, a za druhé musí slíbit, že už nikdy, nikdy více. A pak zasluhují odpuštění. Já si myslím, že do smrti se trápit nějakýma hříchama je naprosto nesmyslné, od toho jsme vstřícní lidé, abychom si dokázali odpouštět. Ale vy jste chtěl říct, pane Uzel, dneska vy jste vlastně měl přednášku na konferenci o sexuálním zneužívání nebo násilí? O sexuálním zneužívání, o sexuálním násilí a zejména o sexuálním obtěžování na pracovišti. Přítomno bylo asi 60 ženských a 2 mužský. Já znovu říkám, že já rád se pohybuju v dámské společnosti, že ano, organizovali to feministické organizace, no a já jsem vyprávěl, to, že vlastně sexuální obtěžování na pracovišti je pouze nedostatek sociální inteligence těch lidí, že si nedokážou vymezit to své teritorium, kam až smějí. A vyprávěl jsem příhodu, jak jedu autem a slyším v rádiu, že nějaký lékař byl odsouzen za to, že poplácal sestřičku po zadku. Že ano. No to mě málem vypadlo řízení z ruky, protože za svou praxi 45 let, no ten počet těch poplácaných sestřiček desítky, že ano. Že to bylo téměř na doživotí. Ale pozor, pak, ne, naopak vždycky to upevnilo mezilidské vztahy, že ano, proteplilo to atmosféru na pracovišti, lépe se nám šlo společně na vizitu, radostně jsme čelili všem pracovním svízelům, že ano. No ale pozor, taky jsem si uvědomil, že jsem potkal asi 2 nebo 3, kde bych si to nedokázal, nedovolil, protože už když jsem se blížil, už podle toho ksichtu, jsem poznal, jo kamaráde, tady nepoplácáš. A tak jsem taky šel bokem. A pak jsem říkal, a druhá věc je sociální inteligence, že to poznám, a za druhé, že mají být lidi k sobě otevření a mají si říci, co je jim už nepříjemné, a já od té sestřičky očekávám větu, tak pozor, pane doktore, prosím, tohle to ne, to já si nepřeju a víckrát to nedělejte. A já udělám 2 kroky vzad, slušně se omluvím a víckrát ruku nevstáhnu, že ano, to je logické, že ne každému je to příjemné, že jo. Já myslím, no, že ale převážně to bylo příjemné. No jo, ale teďka samozřejmě tam z těch 60 ženských jedna militantní feministka, jakási psycholožka, přihlásí se a řekne, to se mýlíte, pane doktore, to není jen, a teďka napřed říká, jak ona je psycholožka a jak to tam teda v té Olomouci léčí a jak to teda všechno ona umí a jak to dobře dělá, ale přicházejí ke mně klientky, které nesou dlouhodobé trauma z toho, že na něho, a to nebýt poplácání doma, to, že třeba někdo na ně vztáhl ruku a oni třeba ještě po 30 letech z toho mají potíže, já povídám, poslyšte, paní doktorko, ono to je tak, že každý člověk má určitou profesionální deformaci. Vy přicházíte do styku s lidma, kteří opravdu nesou následky. Zatímco já znám těch 98% zdravých, kterým to nevadí. To máte totéž jako s předpisem hormonální antikoncepce. Gynekolog se na to dívá jinak než cévní chirurg. Gynekolog to předepisuje 98% ženských je bez obtíží a spokojených. A cévní chirurg, tam přijdou samozřejmě ty 2% těch, kteří mají tromboemboli a různé následky. Řeknu, hormonální antikoncept je škodlivá, všechny ty ženský zahubí, protože to vidí jenom tou úzkou štěrbinou toho té své profese. No psycholožka taky samozřejmě. To, a ona a že to není otázka sociální inteligence, je. Já svou sociální inteligenci teď v tomto sále tady projevím a řeknu otevřeně, veřejně před všema, vás, paní doktorko, bych nepoplácal ani náhodou.
A tím jsem skončil, jako jsem musel spěchat. Oni se tam hádají ještě dosud. No ale... Nebo ne. A nebo třeba, víte, ono je zapotřebí vždycky nepodléhat třeba i krajovým různým nějakým zvyklostem, nebo v Americe jsou jiné poměry třeba než u nás. A my jsme byli nedávno na nějakém sympóziu, kde nám říkali, že já dělám porodnictví celoživotně, že ano, nás učili vždycky, že máme uplatňovat takzvané ochranitelské gesto k těhotným. Přichází těhotná žena a má velké obavy z porodu. Co já udělám? Tohle to udělám, řeknu. Nebojte se, maminko. Jedna ruka, tady na rameně, druhá ruka, tady. Já s vámi u toho porodu budu, nic zlýho se vám nestane a budeme tam spolu a budeme čelit všem různým možným komplikacím. Tak, toto v Americe nesmím udělat, protože ona mě může žalovat, že jsem jí objal kolem ramen, což já nemám ve svém popisu práce. Já ji můžu šťárat ve všech různých tělesných otvorech, pochopitelně, ale vzít těhotnou kolem ramen je sexuální harassment v gynekologické ordinaci. Opravdu. No, ovšem já do toho jdu opět svou sociální inteligencí a velmi dobře vím, že když jsem já vás takhle teďka uchopil, před kamerou, před maminkou, takže mě asi žalovat nebudete, že jsem vás sexuálně obtěžoval nebo zneužil, že jsem si chtěl šáhnout. Samozřejmě, protože vás vidím a že mám pravdu, že žalovat nebudete. Určitě ne. Ne, to ona zbyta je ráda ještě. Čili tím já jsem, no vidíte to. A s tím poplácáním je to to samý. Samozřejmě, sedí, má tady tento obličej. Máma chtěla říct, že kdybyste to udělal ještě na druhý straně, ne. Ano, paní, ne. Mám radost, že je nám takhle fajn. No vidíte to. A taky nebudete žalovat. No rozhodně, no, tak, já teda to. Ne. Ještě, že jste mě napověděl. Rozhodně ne. Protože... No tak, vaše v tomto případě. Projevili jsme všichni tři. Vysokou. Tak si viděla, že ona by byla taky. Projevili jsme vysokou sociální inteligenci a dali jsme na frak té psycholožce dnešní, no. Která tam na mě povíkovala. Třeba na to bude koukat. Se bude no, koukat. Já už jsem zapomněl ještě, jak se jmenuje. Nějak jsem to... Nějak jsem ale to televize je hodně sledovaná, takže vaše rady a všechny... Ale byla Solomouce. Srdečně jí zdravím. No, nebojte se, to ona se dozví. Dozví se to. My to tady bereme. No, tak, takový... no a bude žalovat možná ona. Ale já jsem soudní znalec, já se z toho vyklíčku. No. Já řeknu, že to byla jiná. Ale vy taky... Pokud jste... nejmenujete, tak vás... Pane Uze, vy jste taky dostal cenu za jako mezinárodní soutěž i za pořad Červené uši. Mm-hmm. To mě taky docela se jako líbí, zaujalo. Dokonce generace lidí, protože to je pořad už letitý, že ano, to jsme asi před 15 lety jsme to natáčeli, to byl pořad dotazů a odpovědí, oni to nahrávali do rádia. Nahrávali dotazy týkající se sexuality, intimního života, gynekologie, antikoncepce, sexuálně přenosných nemocí. Ta témata jsou široká, že ano? A my jsme to zodpovídali, vysílalo se to po 10. hodině večerní, mnozí lidé to slyšeli pod peřinou, že? Nebo v autě, když jeli, že ano? A tohleto, tak si to pouštěli. A dodnes, to je generace tehdejších teenagerů, že dneska jsou to všecko dospělí lidé a kdykoliv já je potkám, tak na to vděčně vzpomínají, že já jsem byl jejich vlastně rozhlasovým učitelem sexuální výchovy. No a teď máte samozřejmě to, co jste tady vzpomněla, že jsme za to dostali dokonce cenu, poněvadž my jsme tento pořad přihlásili do mezinárodní soutěže, kterou vypsal Populační institut ve Washingtonu, přeložili jsme to do angličtiny a vyhráli jsme druhou cenu. První cenu samozřejmě vyhrálo BBC Londýn, že ano, to je logicky takové slavné rozhlasové stanici, těžko se konkuruje. No a za odměnu jsme letěli do Tanzánie na safari. Nebyla cena finanční, že ano, ale dali nám za odměnu tenhle ten výlet, který samozřejmě normálně by byl hodně drahej,
tak tam jsme, ten populační institut nás tam vzal. To jsou zážitky krásné, že ano. No a ty Červené uši měly potom pokračování, protože jsme na Českém rozhlase Region Praha, z Karlína se to vysílá, jsme vysílali pořad, který se jmenoval Pod peřinou, a byly to také dotazy a odpovědi, a teď máme naději, že tento pořad se vzkřísí. Že já jsem se s nima tenkrát poměrně dost ve zlém rozešel, protože jsem kandidoval v senátních volbách, samozřejmě mě nikam nezvolili, pochopitelně, ale moje žena řekla, že voliči měli víc rozumu než já. A samozřejmě po dobu té volební kampaně se to nesmělo vysílat, představte si, oni ani takovýhle sexuální pořady, když někdo kandiduje, tak oni mají tak přísné předpisy, že ač to byl pravidelný každý týden vysílaný pořad, tak po dobu té volební kampaně musel být zrušený. Jako, že byste si tím dělal reklamu. Že bych si tím dělal reklamu, prosím vás, stejně mě nezvolili, že jo, takže máte. To je nesmyslný tyhle předpisy. A propo, kdybyste se do té politiky dostal, co byste tam chtěl ovlivnit, změnit? Já mám takový dojem, že každý politik by měl mít nějakou vizi, že ano. Tak já, když jsem kandidoval, tak to byla například přijetí zákona o registrovaném partnerství homosexuálu. To dokázali i beze mě potom nakonec. Ale v současné době jistě se bude jednat o možnosti adopce dětí homosexuálními páry. Na to já mám taky poměrně vyhraněný názor, že ano, než v mnoha zemích už s tím jsou příznivé zkušenosti. Potom samozřejmě některé otázky, které se právně týkají asistované reprodukce, dárcovství zárodečných buněk a tohle. To jsou složité právní věci, poněvadž ona, ta medicína, pochopitelně má taky své právní komponenty a zákonné, že ano. Čili já mám o tom určitou představu a tímhletím způsobem bych samozřejmě mohl to zákonodárství nějakým způsobem ovlivnit. Tak teď se vám to podaří. Dobře. Ty no, jsi tak, to hodil ano, do éteru. No dobře, takže, tak já teďka nekandiduju. Ježiši, takže, tak abyste začal. Ne, já v mém požehnaném věku samozřejmě to přenechám radši. Ale byste něco dokázal. Přenechám to raději mladším, že ano, já když jsem poslední kampaň dělal, tak jsem podporoval kampaň za přímou volbu prezidenta republiky. Já jsem hluboce přesvědčený o tom, že to je správné. Oni teďka samozřejmě nadávají, že ano, poněvadž přišli vo kšeft, že jo, ti politici. A myslím si, že je to správné. Já myslím, že mě většina posluchačů dá za pravdu, že jsme zvolili toho nejlepšího. Že jo, my to říkáme taky. Ano, no tak to jsem rád, že si tady i politicky můžeme notovat. Tak si, protože jako si myslím, že jako... No tak vidím, že byste mě volila, paní, no tak to škoda, že teda jak si jsem ne na prezidenta, do té politiky. A na toho prezidenta byste taky mohl. Já jsem bohužel kandidoval v senátních volbách v neúspěšném svém volebním obvodě v Břeclavě. Oni tam měli lepšího, no tak to já jsem špatně vybral ten obvod. Já jsem měl vybrat raději takový, kde teda nejsou tak silný konkurenci. No. Ale vy jste úspěšný spisovatel. To mě stačí, bohatě, jo, samozřejmě. Ještě tu politiku k tomu, dejte pokoj. No jistě. Teďka i v televizi vypravěč, máte spoustu pořadů, i filmů jste natočil. No představte si, teďka dokonce se bude točit film. No. Dělá to ten režisér, co dělal ty rafťáky a snowboardiáky a tohleto. A bude film, kde hlavní roli bude hrát samozřejmě Miroslav Donutil, jak jinak. Ano, ten hraje ve všem. No. A samozřejmě já tam budu hrát taky spisovatele sexuální literatury. On bude vydavatel a bude na mě machrovat, že ten vydavatel je důležitější než ten spisovatel. No nebudu to prozrazovat. No. Film jistě bude mít na jaře premiéru, tak jistě se přijdete podívat. A potom jsem hrál ještě taky ve filmu. Já vždycky mám takový film, kde jako... mám já vždycky jednu větu. Víte, ono vždycky to přijde mně ten scénář a říká, dáváme vám roli hodináře. Já to hledám 350 stránek, hodina, žádné žena. Až na straně 286 najdu, že to je film, který se jmenoval, bylo to o romských chlapcích, který přepadli hodináře, že ano. A majzli ho po hlavě. Tam to určitě moc neřekl. Hodinky. Oni se ptali jenom, kolik ty hodinky stojí. A já jsem říkal 2000 a otvírám ten šaltr a oni už po mně, že jo. A hodinky ukradli a utekli. A to byla celá ta scéna, jeden natáčecí den, že ano.
Bastardi se to jmenovalo, Bastardi, ten film Bastardi 2. A tam já jsem dělal toho hodináře a jenom jsem ležel na zemi a oni volali více krve, tak zase přiběhli, z mě polili hlavu krví, že jo. Dramatická scéna. Nepraštili mě doopravdy, že jo. No, to mají. Jistě, no ale tak to byla moje úspěšná role. Ale vy jste jich měl spoustu. No, taky v reklamě občas, taky, že ano. No, tak, no, tak nejste teďka v reklamě? Já myslím, že jo. Že jo? Reklama na jeden prostředek, který podporuje erekci. Toto není reklamní pořad, tak to tady nebudeme to říkat, že ano, byli to s dvěma krásnýma dámama, jsem tam byl. Pozor, a jednu nepustili. Pustili tu, jak já se s nima míjím ve dveřích. A že jste v televizi v reklamě, já jsem si vás nevšimla. No jistě, ale... se mnou tak vidíte, to nekoukáte na reklamy. A potom natočili druhou, kde já s těma to dvěma krásnýma mladýma dívkama jsem ve vířivé koupeli a mrskáme nohama. Jo? A k tomu zní ten můj sonorní hlas o tom přípravku, který to všecko dá. A to nepustili, přestože jsme tam oblečený, ve vodě, nic není vidět, že ano. Ale že je to v té výřivce nějaký prej nemravný nebo co, a ty holky byly hezký, takhle jsme tam seděli, jo? A takhle těma nohama mrskali, no, jedna blondýna, druhá tmavovláska, krásná reklama, bohužel to nepustili. No tak vidíte to, tak taky, no ale už to natáčení bylo příjemné. V té výřivce jsme strávili celý dopoledne. Jo, no, to víte, ale... to, no, to ne jak tady, tady to řeknete a z jedné vody na čisto. No, no. Šestkrát se to pořád opakuje, že to no, otrava. To ne, ale to nemám nervy. No, ale vy taky jste cestoval, vy jste vlastně všechny kontinenty procestoval mimo Antarktidy. Ano, vidím, že jste, ano, jste informovaná. Já jsem, ano. Protože já taky ráda cestuju, tak to mě strašně. Jste se připravila na tento rozhovor. Dovolte, abych vám... vzdal hold. To málo kdo takhle ví všechno. Já totiž právě. Zajedno vás mám, miluju vaše historky. Proto jako. To já jako narcista. Taky vás vybrala. Samozřejmě velmi rád cítím, no, slyším. Protože to jako to je, vy to umíte. Někdo chválí, to já povokřeji. No, ale vy to jako umíte jako vyprávět. Někdo třeba jako víte jako to, protože já neumí to, a vy to umíte všechno. Já jsem napsal cestopisy. Cestopisy jsem napsal ze všech těch kontinentů. No to právě. Austrálie, tam ta Tanzánie, jak jsem říkal, to bylo za odměnu v tom safari. Potom jsem byl v Jižní Americe, v Chile, na sexologickém a gynekologickém kongresu. No a potom poslední říkal Austrálie, Jižní Amerika, Čína a Afrika. Že ano. A všechno to tam v té knize, ta kniha ještě nevyšla. Ale se připravuje. Jo, ale no, jako... Čtyřmi světa díly se to bude jmenovat. Jak myslím, to, tak to si určitě koupím, no, a můžete... No tak už jedna si to koupí, tak to je, možná si to koupí ještě někdo jiný. Tak. Ale může... A máma zaručeně. No. Může... Máte u mě autorský výtisk zdarma, milostivá paní, proboha svatýho, taková čtenářka, moje příznivkyně, nic si nebudete kupovat, knížku vám dám. Já totiž ráda taky cestuju a můžete prozradit napřed čtenářům, která země vás nejvíc zaujala? No ta Afrika, díky těm divokým zvířatům, ale co se týče lidí, tak v tom případě Austrálie. Austrálie. Teda. Já říkám, Austrálie je... To je zajímavé, o Spojených státech, přestože jsem tam několikrát byl, nepíšu, protože tam se mi někoho moc nelíbilo. Víte, vždycky člověk dá na ten první dojem. Přivítání na letišti, že ano. Tam nerudnej černoch, který se na mě nepřátelsky dívá a dělá mě milosti, že mě tam vůbec pustí do té země. A celýho vás tam pohledá. A vlastně povl, že ano, a to hrozný. V Austrálii, krásná blondýna. Asi viděli, vítejte, že přiletíte. V Austrálii, ať se vám u nás líbí. Šup do pasu razítko, že ano, s úsměvem. No tak to je hned jiný dojem z té země, pochopitelně. A oni vůbec, ty lidi jsou tam vstřícný, mílí, hodný. V Evropě znám jenom druhou takovou zemi a to je Holandsko. Tam jsou takový úsměvaví, hodní lidi, ti Holanděni. Ale ty Australani, já tomu říkám Austrálie, že je Amerika s lidskou tváří. Oni mají taky mrakodrapy a ještě se k tomu usmívají. Jo. A to je právě dobře. Je to tak. No a nebo potom jako... potápění na tom velkém bariérovém útesu podmořský. No to je nejslavnější, můj nejkrásnější životní zážitek. Plavat mezi těma barevnýma rybama,
a mezi těma korálama, to je jak člověk jako v akváriu, že ano. A to stačí jenom kousíček se ponořit pod vodu. A to je taky vlastně ten velký bariový útes. Velký bariový útes v Austrálii, ano. Tam nám jako já říká, že kdyby náhodou krokodýl, ten žralok, takže máme rozpažit. On, ten žralok si myslí, že to je velký sousto pro něho. A jako to málo kdo ví. Pravdy? No takhle, no, že žraloka jsme teda nepotkali naštěstí. Akorát tam byla taková drobná nedorozumění anglicky, protože oni se mě ptají, do you have driving license? Jestli mám potapěčský průkaz. A já jsem jim rozuměl driving license, řidičský průkaz. Aha. To dive a to drive, no, ono je to v té angličtině nějaké trošku podobný, že? A jsem říkal, of course. A oni hned na mě ty neopreny začali navlíkat a ty potapěčský bomby a to, já povím pozor, to jsem nikdy na sobě, že jste řekl, že máte diving license. A on říkal, no, I have a driving license. Aha, to má každý samozřejmě, řidičák má každý. Tak mě dali jenom takovej ten šnorchl a ty takový brejličky. Stačí to, dámy, nepotřebujete žádný potapěčský. To stačí jenom takhle hlavu malinko pod vodu potopit a už to vidíte všecko. To akvárium barevný, krásný, prosvětlený. No to byl zážitek, vážení. Ještě bych se tam rád někdy podíval, už se mě to asi nepodaří. Ono je to dlouhá cesta. Ale zase já myslím, že až vám ta kniha vyjde, tak tam jsou obrázky, taky fotografie, tam jsou taky fotografie. Že se vám to podaří, budete vidět. No. Já bych možná i z důchodu našetřil trochu, no ale to víte, ono to není lehký v tomhletom věku nějaký cesty velký podnikat. No, i když já mám něco našetřeno, no ale to mě tak bude stačit na živobytí. Ale já si myslím, že jako kdyby máte různých aktivit, takže si můžete přivydělat při tom důchodu. No to jsem zvědavý, jestli mě za tohle to něco dáte, no ale tak to se domluvíme potom. Když už jste to nakousla. No, právě, to víte, že jo. To, vážně? Taky musíte být... No tak to se do mě hned se mě bude lépe tady povídat. Já si myslel, že to je brigáda. Já myslel, že to víte od začátku. Ne, já jsem se do toho takhle dával, my jsme mládí taky zadarmo. Brigáda, no. Akce Z se tomu říkalo. No? Akce Z, taky no, jsem chodila. No jo, máme to. No tak vy jste mladší, nedělá samozřejmě. Po sobotách nebo nedělích do akce Z. To ještě pamatujeme, no. A teď se to psalo, teď se to počítalo, že jo? Museli jsme odevzdávat výsledky. No samozřejmě, že jo. No tak výsledky moc velký nebyly. Zadání kůže sice darmo nehrabe, no ale... Dobře, no je tak to, ty ekonomické stránky už pomineme, že ano, to by si dneska si každý stěžuje, pořád každý je chudobný a tohle to já si myslím, že naopak, když se podíváte, co je na světě, hladem trpících, vodu nemají, jídlo nemají, proboha svatýho, my máme kde bydlet, máme co jíst, když podíváte, ať lidi pořád nenadávají, že je krize a že já nevím, co tohle to, žijeme si. Že to je naše už národní povaha. No ano, je to samozřejmě. Na všechno nadávat, na všechno a na všechny. Na všechno a na všechny. Až ve mně to. Zatímco já, jak vidíte, já jsem bytostný optimista. Já taky, právě. Právě proto taky, se mě tady s váma tak hezky povídá. Protože vy říkáte, mě se to, já jsem se taky nastudovala, že s humorem jde všechno líp a je to pravda. Je to pravda. No, je opravdu je to pravda. Vidíte to, já si udělám legraci i ze soudních síní, že ano, to jsem říkal, že jsem přednášel těm soudkyním, to taky není lehký život, tohleto. Ona, ta justice, víte, přednáším i na právnické fakultě a už jsem to tady říkal, ještě než jste ty kamery spustili, tak jsem tady vyprávěl o tom, že bohužel doktor medicíny si s doktorem práv někdy velmi obtížně rozumí, protože mají úplně jiný způsob uvažování a myšlení. Zatímco ten právník, lékař, ten usiluje o to, aby to šlo. Zatímco právník, ten usiluje o to, aby to nešlo. Že? Z toho oni mají ty prachy. Že? A my bychom takhle porád odkládali, že ano, a odročení a odvolání a tohle, to dávno všichni umřou, že jo, samozřejmě. My musíme konat, že jo. No a já to na té právnické fakultě vždycky mám s takovou trošičku s nadsázkou, to už říkám, taky jsem přednášel soudkyním v Justiční akademii, to je velmi výrazně feminizované povolání. A jak to je době, možný, no, když spácháte trestný čin, tak máte 80% naděje, že vás bude soudit ženská, že jo? No a já nevím, já bych nechtěl tady někoho urazit, že ano, ale já jsem měl už strýčka, prastrýc to byl můj, to byl předseda Senátu Krajského soudu v Brně a ten takovým krásným moravským dialektem mě vždycky říká, Radimku, pamatuj si, babi soudit neumí, jo.
Ženský jsou výborný obhájkyně. Ženský jsou geniální žalobkyně a státní zástupkyně, prokurátorky. Ale prachmizerný soudkyně. Protože se nedokážu zbavit emocí, citů. Ženská je emocionální člověk, že ano? A v té obžalobě a obhajově, jo, tam je to zapotřebí. Když no, vás bude ano. obhajovat no, ženská a ta žalobkyně, takhle se před ní budu tetelit. Ale za tou soudní stolicí, tam se musí těch emocí oprostit. To ženská neumí. Všimněte si, prosím vás, u těch paternitních sporů, že ano? Marná sláva, vždycky bude té ženské fandit, že jo? A chlap ostrouhá, že jo? Ne, nemůže za to, je to její podstata, ta ženská solidarita. Zatímco mužský soudce, ten všem stejně, že jo? Možná, že, leda, že by té ženské možná taky trochu nadržoval, zejména pokud by byla hezká. Takže to máte tenhle ten problém, no a já těm soudkyním, co já jim můžu vyprávět, tak jim vyprávím o souvislosti menstruačního cyklu a trestné činnosti, že ano, protože obecně známo, že ženy páchají nejvíce trestných činů těsně před menstruací. Prosím, to je premenstruační, jo, to je dokázáno vědecky. Protože jsou labilnější, že jo? Ano, daleko více. Vražd, sebevražd, přivádějí častěji děti k lékaři, podávají žádosti o rozvod, mají více dopravních přestupků. Všechno v premenstruační tenzi těsně před menstruací. Tak to, ty soudkyně se zapisovaly, vědí, že ano, já se na ně tak koukám a říkám si, zašpásuješ, chlapče. A to jsem udělal chybu. S právníkama a psycholožkama se sranda nemá dělat, samozřejmě. Tak povídám, no a já stát jako obžalovaný před trestním senátem a soudit mě žena ve fertilním věku, tak bych se taky zajímal o menstruační cyklus té soudkyně, samozřejmě, protože od toho se odvíjí výše mého trestu nakonec, že ano. Ježišmarja, to jsem si dal. Babi, na mě. Uvědomte si laskavě, pane doktore, že české soudy jsou nezávislé. Jsou nezávislé na menstruačním cyklu soudkyně. Prosím vás, jak by to vypadalo, kdyby nějaký obhájce se toho chytil, studoval můj menstruační kalendář a žádal odvolání a odročení jednání. A to už mě naštve, já povídám, a víte co, já jsem soudní znalec, já bych mu to proto kulatý razítko dal. Máte menstruaci, nemáte co soudit. No, tak jsem se z té přednášky kanálama musel plížit potom, že na mě čekali, babi. Tak to máte hold takovou ten gender problém v té justici, že jo? Ale neurazí. Já naopak, já zase, kdyby byl obžalovaný, bych byl hrozně rád, kdyby mě obhajovala ženská. A klidně a byl i by, před, byl bych hrozně nerad, aby mě ženská žalovala, že jo? To tam by si teda zgustla. Já myslím, že ne. No, no. Vy jste totiž charismatický a ona by na to nalítla. To ať posoudí nezávislý soud. To vy tomu věřte. Ani vy mě děláte, tomu od začátku tohoto rozhovoru mě děláte jenom radost. To jste hodná, že jste tady, maminku. Alžběta, to, jako, že to je duchovní televize taky, takže... No tak my o ničem jiným než o duchu. Co je to premenstruační tenze? Alžběta chtěla jakoby, jako s vámi to vážnější téma probrat. Už to ne, přijde na řadu a ještě řeknu, že, už to, ještě řeknu to, že představte si, že se nedávno zjistilo, že i muži mají tyhle ty výkonnostní a různé frekvence taky čtyřtýdenní. Je tohle možný. Špekulovali nad tím. U muže neexistuje žádný cyklus. Vůbec žádný ty hormonální kolísání. Z čeho? Že by snad výplatní termíny, nebo výsledky sportovních utkání, nebo co já vím, co periodicky. Ne, ne, ne. On ten mužský kopíruje ten menstruační cyklus, tý ženský. Žádno. Ta blbá nálada je infekční. No se to přenáší. Přenáší. Je pravda, samozřejmě, no, to se žena, přenáší. To ale co dělá takový, když má čtyři ženy doma? A to je dělá... nápad. Pokud bydlí společně, tak to ani nevíde. Pokud bydlí v jednom harému, tak jejich menstruační cyklus synchronní. To je obecně známo, že opravdu. I studentky, které bydlí ve velkých kolektivech, takže dříve nebo později se jim zesynchronizuje menstruační cyklus. Fakt, díky čichovým feromonům. Takže když máš čtyři manželky, tak oni se pak ano, mají to všechno společně. Ano, všechno společně. Bohužel, tragédie je, když má každou tu ženskou jinde bydlící. Tam to, tak jako třeba
jeden nejmenovaný bývalý ministr zdravotnictví posléze zavřený. Tak ten měl dvě ženský na různých místech, i když v jedné vesnici. No tak to potom prožívá ty cykly. To z té deprese nevyšel. Ne, nevyjde z deprese potom samozřejmě. Pane, tak. Mělo to být na vážný téma. A bylo se nám to nějak zvrtlo. Co je vážnější ale... téma než premenstruační tenze? A trestná ale to činnost je dobře, s ní spojená. Počkejte. Počkejte, jak lidičky budou nadávat, myslím. Koukat. Budou nadávat. Ne, naopak, to bude mít velký úspěch. Já umím duchovní téma taky. Já umím dokonce i z mládeží. Oni vždycky řeknou, v jaká věková kategorie. Já i předškolní děti, já opravdu čestný slovo říkám, a co jim říkáš, co jim říkáš? Já vzpomínám na svou předškolní výchovu. Samozřejmě. Ve školkách, no, a ve školkách, a tohle to, byla úplně jiná. Já vzpomínám, že my jsme měli knížku, která se jmenovala Neotesánek. Bohužel mě někdo ukradl nebo někde, ale to je knížka, kterou zavřu v oči a ty hrůzný obrázky ještě dneska vidím. Ta knížka tepala všechny výchovné zlořády, například, že se nesmí hrát, že si nesmím hrát s čicím strojem. A tu básničku si pamatuju dodnes, i ty obrázky vidím. Mnohé dobré naučení malá Olga dostala, ale slov těch domlouvání nikdy ona nedbá. Matka řekla, k stroji nechoď, otáčetí nesmíš s ním. Olga myslí, to je řeči, kolečkem si zatočím. Zatočí si, zahraje si. Pěkná je to houpačka, až se jí tam zamotala ručička i nožička. Křič si, křič, ty nezdárnice, proč si byla všetečná? Bolesti té ani strachu hodná dívka nepozná. A ten obrázek. Řvoucí Olga, vpletená dokola, ruce, nohy polámaný hnáty. Já, když jsem to viděl, já kolem té babičiny Singrovky jsem chodil 3 metry daleko, než abych se toho vůbec dotknul, toho šicího stroje. To byly výchovné metody. No to je pravda. A nebo v nose dloubat se je hanba. A nakonec to skončí tak, že vám do toho vjede celičký vůz se senem. A tam byl chlapec, dloubal se v nose, nos mu narostl, a fůra s 2 koněma ze senem jede mu do toho nosu. Kristova noho, to byly výchovné metody. A nebo, to já umím, to jsou vážná témata, nebo ne, vaše dnes Dvořáček neumí pozdravit, když přijde návštěva. Přišla teta na návštěvu, ptá se, kde je Vašíček? Ale vaše dnes Dvořáček uteče hned od hraček. Pod stůl vleze nespůsoba, místo aby pozdravil. A tak matince své opět hanbu velkou způsobil. Počkej, Vašku nezdvořilý, malý jenom okamžik. Budeš prosit, až si pro tebe přijde komínek. Do komína tebe strčí, k jiným ještě chlapcům zlým, kde být ani kočka nechce, kde je smutno, tma a dým. A tam je obrázek, jak ten nezdvořilý Vašek je strkán žvoucí do komína, kočka utíká pryč a komíník, hrůzně vypadající stvůra, maskovaný, hrozný. Od té doby velmi ústivě jsem zdravil všechny tety, které přišly na návštěvu, abych neskončil v komíně. To jsou výchovné metody, ale které víte, už dneska bohužel nefungují. Uzer, ale zase, že si to pamatujete, taky to mělo jako smysl, že si to pamatujete dodnes. Já si z mládí pamatuju úplně všechno. Já jsem byl ministrantem v římskokatolickém kostele a umím celou mši svatou latinsky z paměti dodnes. Otčenáš, tuhle jeden farář mě zkoušel, neuměl to, já jo. Když oni mají už tu liturgii dneska českou, tak už máme tady duchovní řeč. Chcete latinský očenáš? Má tato relace končit slovem amen, jak vím? Tak prosím pěkně odrecituju vám ho tady. A to bude duchovní závěr našeho povídání. Pater noster quiest in celis, sanctificetur nomen tuum, ad veniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in celo et in terra. Pánem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris. To skloňování jakož našim viníkům, že ano. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos amalo. Neuvod nás pokušení, ale zbav nás. Sed libera nos amalo jsem já jako ministrant nevěděl a nevěděl jsem, kdo je to ten libera nos a proč si sed a jak si někdo může sednout málo.
To jsou fóry z náboženství. Modlil se Schweinoch, to byl můj spolužák, trpěl pod Ponským Pilátem a on trpěl pod polským Pirátem, protože čerta starého věděl, co je to Ponský Pilát, ale dobře si dovedl představit polského Piráta. Takže amen. Amen. Myslíte už amen? No, když už byl i latinský očenář. Čím chcete, prosím, pěkně zakončit? Já myslím, aspoň tento duchovní meditační. Aspoň jednu historku. Vaši, doktorskou. A já se přiznám, že jsem se poprvé u očenáše smála. No, protože si myslíte, že sed liberanos a málo, že si někdo málo sed. A přitom je to ale zbavná z odezlého. No, amen. Takže historku. Já si myslím, že by to bylo úplně po tom amenu. Historku, ještě po amenu, historku z lékařské ordinace. Nejoblíbenější moje historka, prosím pěkně, co člověk zažije za trapas, a to vždycky můj kamarád Jiří Krampol vždycky říká, prosím tě, řekni ještě, jak ti dělali trvalou v nemocnici. A já povídám, všichni už to stokrát slyšeli. Neslyšela? Ne, tak to máte jim. Vy taky to neznáte, neznáte to, možná ani z diváku to taky nikdo nezná. Léčil jsem v Ostravě, protože já jsem působil 18 let v Ostravě, tam jsem léčil jednu dámu v ordinaci pro neplodnost, kadeřnici. To je zajímavé, že kadeřnice a ty kosmetičky jsou většinou takové hezké holky. Ta to byla obzvlášť krásná. Ze zálibem jsem se na ní díval, ona s menší zálibou už na mě a povídá, pane doktore, máte divný vlasy, tak se vám to máte kohouta takový, jak vy tady, paní, už se vám to rozpadá na všechny strany, že jo. A já povídám, no tak to stačí umejet, učesat. Říká, ne, já bych vám, vy vám se tak rozpadá na všechny strany divně, já bych vám na to zkusila takovou lehkou, trvalou. Já povídám, no počkejte, to já do dámského kadeřnictví nepůjdu nikdy. Říká, ne, to uděláme v nemocnici, až budete mít noční službu, já přijdu tam, tu trvalou. To jde, přinesla takový kufříček, tam měla takový klacičky dřevěný, ty vlasy se na to namotají, potom se na to nalije vývojka, ustalovač, nechá se to na té hlavě. A když už jsem to všecko na té hlavě měl, tak telefon, prudké krvácení na ambulanci. No tam já musím okamžitě jít. Co teď? Tak čepici na hlavu. Diváci a vy, kteří znáte ordinaci na kraji města nebo nemocnice v Růžové zahradě, nebo jak se to všechno jmenuje, doktor s čepicí na hlavě není nápad, než na hlavu běžím, na ambulanci hrozící potrat. No já si tu čepici sundat, baba potratí hned, že jo? Ale nicméně nechal jsem teda na hlavě. Nebudu vás dlouho napínat, než jsem to všechno napsal, sepsal, zařídil asi trojnásobně, byl překročený ten kritický čas, po který ty tekutiny na té hlavě musí působit, že to je časově limitovaný. A vy jste musel strašně smrdět tím čpavkem. No tak si pod tou čepicí to se utlumí nějak, že jo, kdybyste ho nějak babi někdy smrděj. Ale tohle to jsem nechal na hlavě. A jakmile jsem přišel do té, na inspekční pokoj, tak už z toho hrůzného pohledu té kadeřnice jsem pochopil, že je zle. A taky, že jo. Rychle se to sundalo, všecko, že jo. Teď jsem přistoupil k zrcadlu. To kdysi, vy to budete ještě možná pamatovat, zachraňte Angelu Davisovou. Angela Davisová, já jsem měl takovou hlavu, jak ta Angela Černoška, jo. Ta Angela Davis. Já pám, ježišmarja, a kadeřnice řekla větu, kterou kadeřnice z pravidla při této souvislosti říkají. To vám odroste. Já povídám, no jo, ale kdy? Já mám nezletilý dítě, se mě lekne. Ježiš, manželka, co řekla, a tramvají jedu domů, co lidi, že tohle. No tak se to pod čepicí všechno schová, ale konec dobrý. Všechno dobré, druhý den ráno přistoupím k zrcadlu, kde pak Angela Davis, inspektor Kožak. Všecko do... Úplně holá hlava, ty tekutiny, ty vlasy vyhlodaly, všecko pryč. No a pravdu měla kadeřnice, ono to odrostlo. Jak vidíte, těch vlasů mám naštěstí ještě dost ve svém pokročilém věku. No tak to jsem ještě neslyšel. Ne, teda, vidíte to, já vždycky říkám kolegům, prosím vás, nenechávejte si dělat trvalou v nemocnici. Obzvlášť ne na noční službách. No tak já si myslím, že... To byla výjimka, asi, no, že to... Ale teda, mohli bychom tady být do rána. Tak já si myslím, že tím snad můžeme. To nejlepší nakonec. Už ještě trvalá, očenáš, všecko už bylo. Takže dovolte, abych pozdravil ještě posluchače. Zase jsme to vzali z jiného soudku, že ano, já vím, že
meditací a různých všelijakých povznášení schopných různých iluzionistů. Tady ale máte určitě víte, že smích je nejlepší meditace. No to víte, že jo. A já si myslím, že jsme si tak tu hlavu tím tady s vámi úžasně zameditovali. Prošistili. Já vám mnohokrát děkuji za pozvání. My vám děkujeme. My vám děkujeme. To jako... Doufám, že to někdy zvupákneme. Já vymyslím teď nějaké vážnější historky. Určitě to není možné, to se budou lidičky jako zase vyžadovat, jo? Další pokračování. No, já občas jezdím po vlastech českých, vždycky třeba nevím, vždycky nějaký ty důchodky, že pozvou, že jo, na vesnici, mají tancovačku a já potom mám takzvanou vložku, že jim tam něco řeknu zábavného, nebo módní přehlídku s pestřím. To je taky dobrý, protože já jako gynekolog, oni se přede mnou ty modelky nestydějí. Čili já jim říkám, vy už jste na hatech ženských viděl, že, a já jim pomáhám různě zapínat a rozepínat. Že, paní, to jsou fofry, jo? Když to v zákulisí převlíkají. To si myslím, čili módní přehlídky já mám taky za sebou, všechno. No prostě říkám to jako, tak. Zde muž, několika řemesel, ale vším, můžete říct? Vším, čím jsem byl, byl jsem rád, že... samozřejmě, a lidovým vypravěčem a estrádním umělcem nejraději. No, tak... Já jsem taky ochotnický herec. No, a ty, já taky. A ty historky z toho divadla budu vyprávět zase příště. Určitě musíte. Velmi rádi vás pozveme, velmi rádi vás. Budu se těšit. Je to tady hezké prostředí. Hezké prostředí. A já jsem z toho měl upřímně řečeno trošičku hrůzu, protože přede mnou tady hovořil jasnovidec a jsem říkal, proboha svatýho, já jsem nikdy v životě nic nejasno viděl. Já jsem víceméně skeptik, že ano, já stojím nohama na zemi a duchovní sféry jsou mě poměrně dost jako tak jako nepřístupný, že ano. Jasnovidce obdivuju, on prý to taky všechno před... A ještě, že mě nenapadlo si od něho něco nechat předpovídat. Nic dobrýho mě už teda jistě v životě nečeká, takže to raději, ale ne, to jako, raději nevědět. To jako on by ne, vám určitě něco řekl. Děkujeme vám za rozhovor, za povídání, za úžasný. Rádo se stalo. Tak. S diváky se loučíme tedy. A zase brzy na viděnou. Budu se těšit. My taky. Naschledanou. Budeme se znovu těšit. Naschledanou.